Jedeme na ideálně až na Norska, což je nejsevernější bod, kam se v Evropě dá dojet autem. Je sporné, jestli je to nejsevernější pevninský bod Evropy, protože je to na ostrově, nicméně vede tam tunel, takže je možné tam dojet autem. Celou cestu z Čelky na Poděbradské na tuhle šelku jsem hledal brýle v autě. Tady byly. Davidovi, neviděl si moje brýle? Nevím, kam jsem si položil brýle, jak jsme se převlíkali. No a nakonec brýle byly na střeše a zůstaly až sem. Měl jsem Beatrička Ekonomirán. Tady to všechno začalo. Tady jsme začali lámat své rekordy. A na tom ročníku, kde jsme získali tohle tričko, jsme získali druhé místo. 4 až 5 dní, my to nemáme přesně rozplánované, protože chceme spíš podle toho, jak to bude vycházet. Ten plán by nás počítal. Takže právě máme natankovanou plnou nádrž, máme to zapečetěné, podepsané a palivo Fuel Safe Diesel od Shellu jsme si vybrali právě proto, že je to nejúspornější palivo na trhu a je vyvinuté primárně na to, aby řidiči mohli dosahovat nižší spotřeby za stejnou cenu. Máme s sebou dopisy pro čerpací stanice, kde budeme tankovat, dělat další 2 tankování. Máme s sebou pečetě, takže jsme plně vybaveni na to, aby jsme mohli vyrazit směr polární kruh. Tak jo, tak šťastnou cestu. Děkujeme.